Právě se nacházíme v Istanbulu u Bosporského průlivu. V pozadí můžeme vidět asijskou stranu, my stojíme na evropském území a uděláme takový krátký rozhovor, zážitkový rozhovor, co vlastně se bude dít, nebo co se spíš dělo včera, protože dneska je úterý a máme za sebou dva dny v tureckém městě, hlavním městě, ne, to není hlavní město, pozor, Omyl, v největším městě. A ptáme se našich studentů, jaké mají zážitky ze včerejška, protože včerejší den byl takový ten velký první a tam jsou tam vždycky nejvíc zážitků. Začneme Lukášem. Tak já jsem velmi spokojený. Jsi velmi spokojený. U jaké rodiny bydlíš? Tak já nevím, jejich příjmení. Kolik je tam členů bydlíš? V bytě bydlíš? V domě? V malém bytě s rodinou mají, vlastně tam otec, nemocný, maminka, syn a dcera. A nejstarší bratr, ten má 25 roků, studuje na univerzitě. Tak, a mluví s tobou anglicky? Mluví jenom vlastně můj hostitel anglicky, ten kluk, jinak ostatní musí překládat. A co se ti nejvíc líbí v té rodině? Jsou až moc hodní, až moc pohostinní. No, tak to je dobře. A jaké ti vařili večeři? První večeři? Lečo. Lečo? Jo, a chutnalo? Jo, vynikající. Vynikající, tak to je perfektní. Super. Nikol, co ty? Jako já jsem velmi spokojená. Mají tři holky. A mám turecký záchod. To je výhra. Už to jediná má turecký záchod. Má největší turecký zážitek. A s jídlem všechno spokojená, ubytování? Ano, všechno. Ubytujeme v bytě. A mám zajímavé zážitky. Vlastně je to všechno nové. Všechno nové. Zajímavé. Chování a jídla a zvyky. A je tam to chování nějaké jiné, ničem, od nás od Čechů? Tak hlavně to muslimství vlastně. Ta paní chodí celá zahalená a každé ráno a večer se modlí na koberci. A každé ráno a večer jíme spolu společně u stolu, celá rodina. To je výborné, to je výborný kulturní zážitek. Tak, Jitka? Tak mě hlavně překvapilo, že teda nám poskytují tolik jídla a že to není až tak jiné než u nás. Toho jídla je teda fakt hodně až, takže asi přijedu snad o 5 kilo těžší. Bydlím teda v bytě, mají dvě holky, ta starší, to je 23 a studuje, myslím, anglickou literaturu, takže s tou si popovídám víc. Jinak maminka se snaží teda mluvit i anglicky, jako některé fráze, takže s tou vycházím taky velmi dobře. A jinak mi se to tu líbí. První večer byl docela krizový. Proč? Protože... Smutno. Ano, že to na mě všechno dolehlo a tak. Ale včera už jsem si zvykla. Super. Tak to byla rychlá aklimatizace, to je super. Jakub? Tak já bydlím byť normálně, asi bych řekl těch bohatších spíš, protože ten byt mají jako fakt velký, i bazén tam mají dokonce, sice používat to asi fakt nebudem v tomhle počasí, ale má ségru, stejně starou jak on, jestli jsem to pochopil, tak jsou dvojčata, a má mladšího brachu, teda ten furt jenom brčí, že ho něco bolí, to je furt 24/7. A jinak vaří tam teda fakt dobře, tady přijeli jsme hned, nám tam vařila nějaké národní jídlo, absolutně nevím, jak se to jmenovalo. Měl jsem to jenom trochu, protože jsem byl úplně plný, ale tak nemohl jsem urazit, aspoň trochu jsem si dál moc dobré to bylo. A jo, je to tady krásné, rozhodně. Díky. Karel? Tak já bydlím taky v bytě, v rodině. Jsou tam dva bratři. U jednoho bydlím, ten je zhruba stejně starý jak já, a ten druhý má tak 25, 24. Když jsem přijel, tak mě samozřejmě uvítali. Nepochopili, že nemám hlad, takže mě nachystali obrovskou večeři. Když jsem šel spát, tak jsem byl neuvěřitelně plný a ještě ráno mě nachystali další obrovskou. Tak jako jsem byl furt plný permanentně, ještě teď myslím, že trávím ten včerejší večeřu a vůbec. A tady v Istanbulu mě asi nejvíc překvapila ta doprava. To je něco neuvěřitelného. Asi ani jednou jsme nejeli na zelenou, pořád na červenou, já vidím. Přechody pro chodce asi neexistují, ale je to aspoň dobrodružství, no, dalo by se říct. Adrenalinový sport. No. Děkuji. Dominik?
Tak já taky bydlím v bytě, tam jsou rodiče, ten můj host má mladšího bráchu a ještě tam s ním bydlí babička. A strašně mě překvapilo, když se snažili vysvětlit, že to moje pyžamo nemůžu nosit, protože jdu strašně moc vidět nebo něco takové. Tak jsem si musel dát tepláky dlouhé a strašně moc jídla. Neměli jsme polévku a dali mě první nějaké těstoviny a hnedka na to nějaké maso s ranolkama, je toho moc. Moc. Takže problémy s odhalením, musel se zahalit. Perfektně, no. Další zážitek. A poslední výbor. Já bydlím v bytě u Apajdinu, tříčlenná rodina plus kočka, která má tak 5 kilo. Vlastně bydlím s Burákem, Burák. A včera jsem přijel a celá rodina mluví anglicky, úplně celá. Protože ten jejich tatínek vlastně je generální ředitel firmy pro motory na letadla, takže musí umět anglicky. A taky obrovská večeře, snídaně taky. Pěkné. Tak, a jak to zvládáte s angličtinou? Mluvíte se všichni? No, občas slovo chybí, ale tak občas nejme ty významy nějaká, tak to se popíše, to se zvládne. Gesta to zachrání. Ano, většinou. Gesta to zachrání. Zaměstnání rodičů. Jo, nedokázal jsem vysvětlit slovo pila, protože jsem si prostě jenom vzpomněl. Jsem chudákovi musel vysvětlovat, že tatínek kácí stromy a dělá z nich další dřevo, vůbec to nemohu pochopit. Motorová, co je normální. Dobře, a vy se mi vypadalo, že tady jenom jíte teda. Co jste dělali ve škole včera, jaký byl program? Chodili po škole. Nahoru, dolů, všechny chodby prolezly. Předváděli jsme vlastně ty naše fiktivní firmy. Předváděli jste fiktivní firmy, co jste vlastně připravovali, takže vaše turistickou... Nebyli jsme nejhorší, je to dobrý. Nebyli jste nejhorší, jo, nebyli jste nejhorší, nevyhráli to Poláci. Líbil se vám to, tato aktivita? Ale jo, bylo to zajímavé. Někdo to moc hrotil, ale... Takže to všechno zvládli, v pohodě. Jo. Tak, a večer jste dělali včera co? Tady to na kameru teď řekněte. Můžem? Papili jsme se. Jsme v pizzerii. No, říkejme tomu pizzerie. Takových ve stylu 80. let, řekněme. Trošku předražená, ale jak tam bylo super. A byli jste všichni společně? Jo, všechno, asi 50 dětí tam. Tak to je perfektní. Tam jsme udělali vlastně velké takové stoly, takže byli jsme všichni pohledali. To bylo aspoň kulturní zblížení. Kde jinde než pizzerie. Dobře, děkuji vám za rozhovor, za vaše zážitky a doufám, že všichni, co vás uslyší, tak budou nadšení z toho a budou vám fajtí, kdyby se to vydrželi v té sobotě. Tak, čau.